Jakou z těch pozic, které vy tam pořád máte, v dohledné době nahradí ty roboti? Tak jsou to právě ty pozice, které jsou uh, nejvíc repetitivní a, řekl bych, nejjednodušší. Um, uh, jako není tam ta variabilita, což bohužel je jako hodně, hodně z těch pozic je právě takhle náročných, ale myslím si, že třeba zaskladňování eventuálně bude hodně automatizovaný a právě jako by vlastně to hejbání těch produktů po tom skladě. To znamená v momentě, že, že ty produkty můžou být všechny různě velký, ale pokud budou v nějaký standardizovaný krabičce nebo toutu, tak ta automatizace se s tím poradí a tak vlastně my se na to díváme, že vždycky se snažíme právě že dávat do nějakých jako standardních toutů a pak ta doprava po tom skladě je vlastně automatizovaná. Um, koukáme se na nějaký balící automatizace, um, že třeba produkty, které jako se nerolují, jako třeba tahle sklenička, ale zase je to nějaká krabice, tak vlastně ten robotí... Taková ta mašina, vlastně to veme, celý to jako obalí tím obalovým materiálem, dá to na to štítek, pak se to rozsortuje a dá se to jako na nákladě k toho dopravce. Takže to je třeba taková další automatizace, na kterou koukáme. Teď reálně um, nejblíž, my vlastně máme dokonce zítra nebo pozítří máme review jako RFP, který jsme dělali pro. Um, Uh, jako na automatizaci na 2024, takže my chceme investovat nějakých třeba 50 milionů dolarů do, jako do fakt takový, jak my tomu říkáme, V2 uh, automatizace pro nás. A vlastně všechno, co jsme se naučili. Um, z té první automatizace, tak teď jsem posunul zase o level dál. Jo, to znamená, koukáme na Autostore třeba, což je švédská firma, která dělá, nebo norská firma, která právě jako vozí ty produkty v těch krabičkách nebo v těch benek vlastně tomu člověkovi, který to pak pikuje a eventuálně ten člověk se pak dá nahradit právě tou robotickou rukou třeba. Takže jako ty, tam ty technologie jdou strašně dopředu, protože tím jak je samozřejmě drahá pracovní síla a, a není pracovní síla. A, Jo, v Evropě třeba ten, ten business case jako hodně v západní Evropě. Um, oni už mají já nevím, nějakých 20 nebo možná víc 50 instalací a, a, a hrozně jako rychle se to, se to rozšířuje. Rohlík vlastně teď, teď taky kupuje, tomu se budou instalovat. Um, někde na někde srpnu, takže um, jako, bude to, myslím si, že je to takový ten běh jako na dlouhou tráť, ale, ale ty lidi, kteří jako v tom hodně inovují, protože ono to taky není jako, že přijdete jako k nějaký firmě a řeknete, já chci automatizace a oni vám to nadizajnujou a pak jako to nainstaluju a pak by to mělo fungovat. Jo. Jako z mý zkušenosti, co právě vidím hodně, tak hodně firm na tom je skončilo, že vlastně ta firma, která jim to dodává, tak úplně to nejsou schopní rozchodit, protože ona to musí pracovat nejenom v těch vašich procesech, ale s tím softwarem, pak s těma lidma, že ten trénink, jako je to hodně věcí a my jsme se na tom fakt jako reálně docela spálili, jako na té první automatizaci, nebo teď už jako nám to funguje dobře, ale ten první rok byl fakt docela náročný, jakože ty věci, které jsme vlastně vůbec nečekali, Um, tak samozřejmě všechno, co se pokazilo, tak, tak to morfio, tak, někdo, tak, se mohlo pokazit. A bylo to spoždění o, o, půl roku, takže my jsme hmm. si to naplánovali na březen a samozřejmě jsme to spouštili jako měsíc před Vánocema, takže to bylo takový hektický. No, z toho, co říkáš, tak teda plná automatizace v dohledné době asi nebude. Tím pádem budeš muset stále pracovat s lidmi. A jak je těžký sehnat ty správný lidi? Ať už na ty, když to řeknu, bylo by jako nejnižší pozice do toho skladu, pak na ty, ty manažerské. Tak. Um, když to vemu jako na ty nejnižší pozice, tak je to uh, samozřejmě těžký, ale všechno je to otázka peněz, jako v týhle stý, uh, řekněme, kategorie jako lidí uh, v, jako ve skladu, nebo na ty takové manuální pozice, je to v podstatě všechno, nebo aspoň z Ameriky, jako ta naše zkušenost je um, jako reálně samozřejmě kromě takových těch, jako že musí mít jako dobrou, dobrý pracovní prostředí, um, skvělý leadership a tak dále, tak je to hlavně jako o penězích, to znamená reálně v Americe a v Evropě je to trošku jiný, protože v Americe tím, jak je vlastně kdokoliv může kvitnout jako ze dne na den a jít pracovat jinde, tak tam reálně prostě, když seš o 50 centů na hodinu víc, tak ty lidi půjdou k tobě, a když jsi o 50 centů jako mín, tak prostě půjdou někam jinam, hmm. takže ty firmy se přetahují vlastně od ten, o, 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 jakoby o tyhle lidi a, a, a je to a, jako reálně, nebo relativně, samozřejmě záleží na, na škále a na tom trhu konkrétním, ale jako dá se to samozřejmě jako reálně naškálovat. My třeba letos nebo loni, teda na Vánoce jsme nabírali nějakých, já dva tisíce lidí, jako by jenom vlastně během měsíce a půl. Amazon, že jo, ty nabírají stovky tisíc, takže to je jako, a taky nějakým způsobem to dělají, vlastně ještě mají, že jo, nějaký 100% jako turnover, takže vlastně oni celou tu jejich populaci těch lidí otočí, že jo, vlastně jako každý rok. A ty lidi pak začnou jako reálně docházet, že? protože uh, přece jenom těch lidí už, už tolik uh, není. Takže je to uh, jako v týle, řekněme, v tomto segmentu, si myslím, že nejdůležitější je naprosto jako ten leadership a, a dobře jako zaplatit ty lidi, aby, aby měli ty dobrý podmínky, aby jako reálně uh, tam chtěli pracovat. A uh, co se týče jako těch. Uh, vedoucích pozic, nebo jakoby těch, řekněme, korporátních pozic, tak tam za poslední rok uh, to bylo hodně náročné hledat jako dobrý talent. Uh, v Americe vlastně vždycky ten trh je nastavený tak, že ty lidi uh, většinou po dvou, třech, pěti letech jako mění práce, jakože je takový hodně dynamičtější, bych řekl, než třeba tady v Čechách. jakože tady je dost normální, že lidi vlastně jsou, že celý život v jiný firmě, nebo prostě 10 let, 15 let, takže ten trh uh, s tím talentem je takový jako víc. Uh, tak takový jako menší reálně, teď jdeme se jako na objem, ale vlastně, že i ty lidi jako neradí jako mění práci, že mají takovou tu jistotu. V Americe a vlastně, ty lidi se stěhují za prací, jsou otevření těm příležitostem, takže jako vždycky to bylo relativně jednoduché, že my jsme třeba otevřeli pozice a hlásil se nám 150, 200, 300 lidí a tady vždycky otevřeli nějakou pozici a přihlásí se nám dva a ještě jako jsou ještě na, na střední. a, a takže jako ten, ten trh je vlastně v tomhle zajímavý, no ale v Americe právě teď začala být hrozná válka jako o talent a vlastně během uh, posledního roku že platy šly nahoru třeba o 20-30% a ty firmy se hrozně přetahují o ten talent. Teď Teď trošku se to jakoby ochlazuje nebo jako srovnává, um, protože samozřejmě ten, ten tech uh, trh jako jde, jde uh, hodně dolů, takže ty firmy, které jako, že ho, peníze, hajrovaly lidi, vlastně za ty venture peníze tak najednou si nemůžou dovolit ty lidi, takže propouštějí. Takže se to trošku srovnává, ale bylo to jako teď roka půl jako na ty vedoucí pozice, na ty vlastně um, ať už to jsou skladové jako leadership pozice nebo marketing nebo sales nebo to tak to, tak to bylo náročný. A jako největší paradox třeba u nás je, že tím, jak ta logistika v tom e-commerce začala hrozně rychle růst, jako, jako celkově, tak vlastně ty lidi, kteří mají zkušenosti, je hrozně málo a je jejich potřeba strašně moc. A to, to, tvoří vlastně takový jako kompetitivní environment, že my třeba máme šéfa skladu, který vlastně si vydělává jako víc reálně než, nebo třeba dvakrát víc než jako šéf marketingu, jako nebo takový, jo, že vlastně ty lidi v těch operations a Amazon samozřejmě to hodně jako hypuje, ty platy nahoru, tak, tak, tak vlastně ty, ty lidi si v, týhle, v tomhle oboru vydělají jako poměrově mnohem víc peněz než kdekoliv jiné.